Was willst du von mir? Du bist verhaftet. Verhaftet? Warum? Das wird Ihnen der Vorgesetzte sagen. Wir wissen es nicht. Ja, Sie sind verhaftet, aber das ist alles, was ich Ihnen sagen kann. Fragen Sie nicht weiter. Sieht er aus wie jemand, der etwas getan hat? Es liegt nicht an uns. Überschauen Sie, er hat ein sauberes Hemd. Seltsam. Das ist Unsinn. Ich bin ein anständiger Mensch, ein Anwalt. Sehen Sie froh, dass es so reibungslos gelaufen ist. Glatt? Glaubst du, ich lasse es sein? Ich werde kämpfen. Weißt du, was es echt ist? Kafka. Was auch? Das ist nicht die Realität. Kafka. Was auch? Das ist nicht echt. Macht es. Kafka. Wach auf! Jste broken s jenom šváb ve světě, který zabírá místo. Ztrácí se ve svém labirintu. Svému otci dřev zbytečně. Jako zbytky chleba, na který jsem nikdy neměl. Nestalo by za to co ukončit, Kavko? Zajímavé je, mám vždycky tolik co říct, když je to vždycky. Pokaždé, když mluvíš, mám pocit, že svět zpomalí, kdyby všichni dohnali. Myslím, že je čas mě nechat. To je schopnost uznat realitu, než fakt pochopit. Začneš se zbázit, si těžko ukončit. Jsem to vážný. Víra mě ještě nikdy nesklamila. V kostele byl věc. Tam je vždycky pomalu. Tam oni vždycky. Dvanáct. Jdeme. Milý Bože, jsem nemocen tělem i duší. Slyším hlasy, věřím, že jsou z mých knih, ale nevím. Už nevím, co mám dělat. Myslím, že už jsem ale přišel na způsob, jak je umlčet. I svému otci dřev zbytečně. Jako zbytky chleba, nestalo by za to co ukončit, Kavko. Zajímavé je, vždycky to broken s jenom šváb ve světě. Pokaždé, když mluvíš, mám pocit, že svět zpomalí, kdyby všichni dohnali. Myslím, že je čas mě nechat. Nebylo vás. Já jsem se třeba někoho blázen. Já nevím, co bude čtete. Božky. Nemám to nedat. Mám to nedat. Kdybyste konečně přestali mluvit ty svoje blbosti. Vůbec jsem neměl ty knihy psát. Ale tak. Máte je mít. Co to mluvíte? Kdo jste? Jsem šla ve světě, který měl zemřít. To není pravda, co to mluvíte? Žíhá tě vlastně labirint, co ty nechtěné dítě. Co mi chcete? Chudej, nemocnej a ještě k tomu blázen. Take 5. 7, 8.
metra 6. Něco. 56 třeba. Bude žít. Embrace your německá diva. Warum? Warum? Du bist verhaftet. Já si myslím, že Daniel to má. Já jsem neviděl žádný podval frech. Tady nedáš nás, nemůžeme přijít z auta. Co tak dělá ta taška, to nám bude vidět. Odloží někam jinam. Německa.